Vidíš, tátu? Ještě ne. Nemůžu se dočkat. Celý víkend se budeme bavit jako chlapi. Prosím, snaž se to nepokazit. Ach, neboj se, tahle dezinfekce na ruce obsahuje pyžmo. Pyžmo. Čau, kluci. Tati! Jeje, vypadáte oba skvěle. Momentík, něco tu smrdí jako zoo. No nic, promiňte mi zpoždění, ale jel jsem se sexy taxikářkou. Prima, máš její číslo? Jasný. Navíc to za mě zatáhla. Tak, chlapečci. Pánové, jste připraveni na bláznivý chlapský víkend? Jo, jasně. Budeme chodit pozdě spát, jíst samý nezdravý věci, poflakovat se u bazénu a okukovat pěkný... Mami? Pěkný mámy? Překvapení. Dej se k nám, já se taky ptám, na co nás chytne svět, čím tě zláká. Pevnina je pro pěšáka. Hujem! Hej ho, tak ho! Oh, oh. Loď se houpá, oh, oh. Teď ji rozloupu já. Baví nás život sladkej, oh, oh. Moře slaný, oh, oh. Málo sluníček má. Baví nás život sladkej. Sladký život na moři. Máma s tátou na palubě. Tak ráda zase vidím svoje miminka. Mami, už nás jsou chlapy, holíme se. Jo, každý první pondělí v měsíci. Kerry, co tady děláš? Věděla jsem, že máš v LA kšeftík, tak jsem si řekla, že se stavím a užijeme si víkend. Kšeftík? Píšu hudbu pro televizní pořad o dvou žábách, které bydlí v hrnečku. Náhodou je skvělej. Miluju Kváka a Dýnu. Vidíš? Strašně mě berou záda. Škrt Šimon rozjel leteckou společnost. Má levné letenky, protože ušetřil na zbytečných vymoženostech, jako jsou sedadla a záchody. Tak si jdi odpočinout a my si zatím s klukama užijeme trochu chlapský zábavy, co? Jo, jasně, no, užijeme si. O, už to chápu, zkazila jsem vám chlapský víkend. Ne, ne, vůbec ne. Jen maličko. Úplně. Tak jo, dobře, běžte a užijte si čas mezi chlapama a já, pěkná nezadaná mamka, si taky užiju. Kurt, o, naše překrásná rodinka. Pane Mosby, tak ráda vás vidím. Tady je váš účet. Ani jsme se neubytovali. To je za všechno, co kluci rozbili za dobu, co jsou na palubě. Co, kotva? Zaku, jak se ti povedlo rozbít kotvu? Proč myslíš, že jsem to provedl já? Jo, byl jsem to já. Ale musím říct, že jsem se snažil ohromit holku. Zabralo to. Tadá! Když ti to přijde vtipný, tak to zaplať. Jak jsi rozbil lodní šroub? Snadno. Hodil jsem na něj kotvu. A to je matka. Konečně si jednou vzpomněla na mé narozeniny. Ahoj, mami. Voláš mi, abys řekla, že se kočce líbila ta čapka, co si upletla? A koťatům rukavice. No to je paráda. To ani nemají narozeniny. Mají? Aha. No. A mami, mrzí mě, že jsem jim neposlal přání. Pošlo příští týden. Dobře, mám tě rád, měj se. I když jsi zase zapomněla na moje narozeniny. Mosby, vy máte narozeniny? Vy máte narozeniny? A od kdy? Vlastně od té doby, co jsem se narodil. Proto to jsou narozeniny. A to mě nikdy nenapadlo. Kolik vám teda je? O, věk je jenom číslo. Stejně asi do tolika počítat neumím. To byla třešinka na narozeninovém dortu, co jsem nedostal. Je, kdo pak je smutnej oslavenec? Nebojte, Mosby, dám vám nejlepší dárek na světě. Jakou velikost poníka chcete? Nejezdím na poníkovi. Chápu, jsou dost děsivý. Zase jíme společně jako rodina. Stýskalo se vám.